Závěr domácí lyžařské sezóny, to byl tradičně republikový šampionát v alpských disciplínách ve Špindlerově Mlýně. Třídenní akce čítala páteční Super G a kombinaci, obojí nakonec kvůli počasí zrušené, sobotní obří slalom a nedělní slalom. My se podíváme na průběh mistrovských závodů v obřím slalomu. V Krkonoších svítilo krásné jarní sluníčko, ale v noci předtím mrzlo, takže trať byla aspoň pro první kolo perfektně tvrdá. Jenže české lyžařky si s ní zprvu vůbec nevěděly rady. Se startovním číslem 3 vyrazila do závodu Pavla Klicnarová. Závodnice, která v letošní sezóně poprvé v 28 letech okusila atmosféru světového poháru, startovala v Zeldnu a Courchevelu. První kolo tady ale nedokončila. No, já jsem na hraně, asi v 7. bráně jsem přitlačila lyže víc v oblouku a dostala jsem se až k bráně a zavlíkla jsem rukou za bránu, takže jsem tím pádem ztratila hůlku a ještě jsem zkusila pokračovat dál. Ale moc to nešlo, no, bez té hulky. Hned po Klicnarové vyrazila se čtyřkou Kateřina Paulátová. 23-letá rodačka z Havířova byla v letošní sezóně jednou z 5 Češek, které dokázaly bodovat v závodech světového poháru. Paulátová jela ve velice slušném tempu, ale 3 branky před cílem upadla a v závodě skončila. Dneska jsem chtěla vyhrát, jela jsem si pro titul, já myslím, že ta jízda nebyla vůbec špatná. Samozřejmě je to velké zklamání, protože v tom obřáku letos se prostě necítím tak, jak jsem se cítila ty sezony předtím. Ale přece jenom si myslím, že ta jízda nebyla špatná, měla jsem z toho docela dobrý pocit, ale tak co se stane, no, je konec sezony, užijem si to, nebudem kvůli toho brečet přece. Startovní číslo 6 měla Martina Dubovská, rodačka z Třince, která je doma v Liptovském Mikuláši, ale reprezentuje Českou republiku. Dubovská se v prvním kole prezentovala kvalitním výkonem, který ji v polovině závodu vynesl na průběžné 3. místo. Ideální situace na útok ve druhé jízdě. Dobrá kvalitě, jsem to chtěla lepší. Nemala jsem vůbec toho taky dobrý pocit jako na rozjezdění a 3. místo je trošku také zklamaně. Tak uvidíme v druhém kole, co spravím z toho. Jako 8. v pořadí startovala ve žlutém dresu vítězky českého poháru Allianz Veronika Čamková. 20-letá rodačka z Nového Města na Moravě, která jezdí za ski klub Velké Meziříčí, už prožila povedenější první kola. Čamková obhajovala loňské druhé místo, ale po prvním kole byla až 8. S 12 vyrážela do závodu možná nejlepší neslyšící lyžařka na světě Tereza Kmochová. V loni na deflympiádě získala 5 zlatých medailí, byla naprosto dominantní. Na české scéně se ale Tereza dokáže prosazovat i mezi zdravými lyžařkami a ve Špindlu to ukázala. V prvním kole porazila Osetinu Martinu Dubovskou a zařadila se na druhé místo za vedoucí polku Goncienicovou Danielovou. Když jsem měla, tak mi přišla, že já jdu hrotně pomalu a se půjdu hrotně pomalá v cíli, ale pak jsem odtočila na tu tapli, tak vidím druhá, no dobrý, ale druhý kolo půjde těžký, protože půjdu nervózní a půjde to ještě velký boj i těma holkama. Zatímco v minulém roce pořádal svaz lyžařů mistrovství v alpských disciplínách společně se Slovenskem, letos to bylo s Polskem, i když se závodilo pouze ve Špindlerově Mlýně. Polákům se nepodařilo udělat v podstatě žádný závody letos, a zejména mistrovství Polska, takže jsme se dohodli, že to můžou odjet od nás, u nás. V rámci republiky to kvalitu zvyšuje zejména v kategorii žen, kde ty polky, zejména Gašenica, která vede teďka druhé kolo, už bodovala ve světovém poháru a je docela dobrá. Jinak je to, bych řekl, tradiční úroveň, jak v mužích, tak u žen při takovýchto závodech u nás v České republice. Včera to bylo horší, museli jsme zrušit Super G a Super kombinaci, dneska jsou podmínky ideální. Mezi muži startoval v prvním kole obřího slalomu jako první Adam Kocman. V loni si Kocman poprvé vyzkoušel i atmosféru Kitzbühelu, když jel slavný Hanenkam. Těsně před startem šampionátu v závodech FIS v Koutech byl v obřím slalomu jednou druhý a jednou závod nedokončil. Tentokrát držel po prvním kole 4. místo.
Já si myslím, že se mi to docela povedlo. Tou prudkou pasáž jsem měl krásně nadjetou a pak jsem to pustil do roviny, takže jsem spokojený s výsledkem. Myslím si, že pro druhé kolo je to úplně super, musím ještě zabojovat, jsem jenom v půlce, tak uvidíme v druhém kole. Trať je úplně superová, samozřejmě já jsem měl jedničku, takže jsem to měl fakt jako hodně dobrý, ale myslím si, že i pro ty ostatní závodníky trať byla jako hodně dobrá, že to od včerejška to krásně promrzlo, takže dobré. Startovní číslo 3 měl Filip Forejtek. 18-letý lyžař jezdící za oddíl ze svatého Petra skončil vloni na mistrovství republiky v obřím slalomu na druhém místě a letos chtěl znovu útočit na medaili. V polovině závodu byl třetí. Já jsem spokojený, třetí příčka je dobrá a hlavně nejlepší na tom je, že jsme měli svoji trať, nejeli jsme po holkách, takže to bylo krásně hladký s číslem 3, takže super. Se čtyřkou se do závodu vydal veterán Martin Vráblík. Po skončení loňské sezóny sice ukončil kariéru, ale na mistrovství republiky se znovu na skok objevil jako závodník. V cíli na něj čekala rodina, která se letos ještě rozroste a Vráblík, trojnásobný účastník olympijských her, si závody doslova užíval. Na důchodce dobrý, ne? Tak já jsem rád, že pořád ještě jsem schopný nějak aktivně se podílet. Já vlastně připravuju děti trošku na závody a bavíme se lyžováním pro firmy. Takže já jsem na lyžích pořád, ale přijel jsem tady do Špindlu oprášit kontakty a přivést nějaké lyže, udělat biznis. A tak jsem si říkal, že si to sjedu pro radost. A jsem strašně rád, protože to byla neskutečná užívačka v tom prvním kole. Ondřej Bernd měl startovní číslo 6. Obdivovatel Alberta Tomby dokázal na začátku března vyhrát slovenské mistrovství v obřím slalomu a získat i skalp Adama Žampy. První kolo navíc stavěl trenér Jan Fiedler, se kterým Bernd spolupracuje, ale přesto z toho bylo až 8. místo průběžně. Největším favoritem závodu byl samozřejmě Krištof Krýzl. Závěr sezóny v Rusku na Far East Cupu se mu povedl nadmíru a díky získaným takzvaným FISovým bodům bude mít Krýzl na startu nové sezóny na podzim mnohem lepší startovní pozice hned za třicítkou. Na mistrovství republiky v obřím slalomu Krýzl po prvním kole vedl, ale jen o 800 před Švýcarem Tumlerem. Dojmy z prvního kola docela dobrý, já jsem teďka jsem měl takovou pauzičku, přece po těch docela úspěšných závodech posledních, tak už ta sezona pro mě tak nějak jako skončila. Teďka jsem docela dlouho nejezdil v obřách, takže jsem měl trošku problém se rozhýbat ze začátku, ale jako v pohodě. To druhý kolo ještě šlápnu do toho, bylo lepší. Na mistrovství republiky nemohl chybět šéftrenér české reprezentace Tomáš Bank, který zhodnotil končící sezónu z pohledu českého alpského lyžování. Pro mě vrchol sezóny byl Kitzbühel, ještě před sezónou, kdy jsme opravdu s bratrem se připravovali na ten Kitzbühel, a pak se ukázalo, že to asi nepůjde, takže ta sezóna byla taková jelová, co se tady z tohoto týče. Na druhou stranu ostatní závodníci, hlavně v ženské kategorii, předvedli velmi zajímavé výsledky a to, že 4 nebo 5 holek, 5 holek bodovalo ve světovém poháru, si myslím, že je docela dobrá vizitka. S tím, že Šárka samozřejmě excelentní výsledky, Ledecká velmi dobrý výsledky, v podstatě zázračný. A u kluků teda bodoval jenom Krištof, ale tam opravdu skončili 3 lidi, kteří pravidelně nám dělali výsledky. A to se samozřejmě na výsledkách projevilo, ale mladí kluci na mistrovství světa juniorů předvedli velmi, velmi dobrý jízdy a dokázali, že možná, že tam vyrůstají 2 nebo 3 mladí junioři, kteří by mohli časem nahradit závodníky, kteří skončili. První kolo příliš nevyšlo Gabriele Capové, byla až 12. A tak ve druhé jízdě potřebovala k zamýšlenému vzestupu výsledkovou listinou výrazně zrychlit. Nakonec se to ale závodnici oddílu Ski Bílá nepovedlo. Posunula se o jedno místo na 11. příčku v absolutním pořadí. V redukovaných výsledcích českého šampionátu skončila 5. Karolína Kloučková s číslem 14 byla po první jízdě v celkovém pořadí 10. 26-letá závodnice ze ski klubu Ústí nad Orlicí měla před šampionátem zdravotní problémy, které zapříčinily citelné tréninkové manko. Kloučková se vloni stala ve Špindlu mistryní republiky v obřím slalomu. Letos dosáhla v uvozovkách jen na 4. místo. Závod to byl pěkný, já jsem ráda, že jsem vůbec dojela, já jsem měla teďka poslední dobou zdravotní problémy, já jsem 14 dní ani nemohla lyžovat. Naštěstí počasí vyšlo, podložka byla parádní, takže závod jsem si užila. S
zklamaná určitě jsem, ale na druhou stranu s tím, co jsem teďka naližovala, nebo spíš nenaližovala, jsem velmi ráda, že jsem byla schopna s těma holkama jet a mohla jsem bojovat o to umístění do třetího místa. Veronika Čamková s číslem 8 byla vloni na českém šampionátu druhá. V závodě tehdy chyběly Paulátová i Dubovská. Čamková je univerzální lyžařkou. Na historicky prvních zimních olympijských hrách mládeže v Innsbrucku v roce 2012 získala stříbro ve skikrosu. Ve Špindlerově mlýně dokázala ve druhém kole udržet v redukovaném českém pořadí třetí místo. Já jsem spokojená, já mám za poslední tři mistrovství v ženách, mám vždycky medaily, takže pro mě je to úspěch a jsem to moc ráda. Druhá jízda byla postavená, stavba byla dost zavřenější, takže mě se to jelo líp, ale vzhledem k tomu, že je velký teplo, tak se to trať byla dost nerovná. Ale nakonec se to docela dobře vyjelo a sjeli jsme to dobře všichni. Jsme zdraví, tak to je důležitý. Martina Dubovská se startovním číslem 6 byla v polovině závodu třetí celkově a druhá z českých závodnic. Dubovská v sezóně potěšila dvěma 26. místy ve slalomech světového poháru. V únoru ve švýcarské Crans-Montaně a v březnu na Slovensku v Jasné. Tentokrát ukázala, že umí i obřák. Druhé kolo zajela ze všech nejrychleji a získala titul mistryně České republiky. Určitě se z toho těším, ale po prvém kole to nevyzeralo moc dobře, tak jsem ráda, že jsem to vyhrala. A keď vlastně Kača jako největší konkurentka prvé kolo nedošla, takže a určitě byla rychlá, ale tak určitě si to cením a jsem ráda, že jsem to podarila. Určitě jsem musela jít na doraz, lebo ztrácela jsem asi po sekundy, za mnou tam byli kusok. Děvčata, vydala jsem, že všetky budu chtít ten titul. A bylo to fakt zatočené, stalo to jako že můj trenér, ale nemyslím si, že jsem dala tak dobrou jazdu, ale stačilo to na vítězstvo, tak jsem ráda. Zatímco Martina Dubovská se dokázala ve druhém kole výrazně zlepšit, Tereza Kmochová s 12 se propadla. Po prvním kole dělila obě závodnice jediná setina sekundy, ale ve druhé jízdě už Kmochová s Dubovskou prohrála o 96 setin. Byl z toho pro Terezu pád na absolutní pátou příčku, nicméně v pořadí českého mistrovství to stačilo na druhé místo za Dubovskou a před Čamkovou. A já jim udělala hluk na paní teda titulu mistryně České republiky a Matěj byla lepší, protože to je velice zkušená závodnice a tím tady moc gratuluju a ve finále jsem spokojená, protože jako padavě nahrála jim byla nějaká devátá a dostala dopředu, takže jsem spokojená. Ve Špindlerově mlýně byl také Ital Daniel Farner, trenér Krištofa Krýzla, který zhodnotil sezónu v současnosti nejúspěšnějšího českého lyžaře. I think this was a great season. We have very good results in GS and also in slalom. The slalom this season was very tough. Was difficult with the high numbers. The slopes was always defect, was not good. And we have also good results. And important is we have now good points. We have 6 points in GS, we have 6 points in slalom. We have good start position next year in World Cup and we give full gas. And I think next year this is a very important season for Krištof Chytan. Farner také stavěl trať pro druhé kolo mistrovského obřího slalomu mužů. I think it was a normal course, not experience. It's for all important, also for the young guys. And I think it was a good race for all. And this was important. Kitan have points in GS and then maybe I have work of a nice course, not a difficult course. Ondřej Bernd udělal v prvním kole mistrovského obřáku dvě velké chyby, které ho srazily až na průběžné 5. místo mezi českými závodníky. Ve druhé jízdě se ale Bernd pořádně opřel do lyží a hned to bylo znát. Přineslo to druhý nejlepší čas vůbec a posun na konečné 3. místo v pořadí šampionátu. Hodnotím to po prvním kole, jako co jsem udělal za chybu, tak velmi dobře. V prvním kole jsem trošku zavlíknul rukou o bránu, což mě otočilo a jako hodně jsem tam zabrzdil, ztratil jsem rychlost. V druhém kole už jsem jel buď a nebo. Měl jsem zprávy ze Zdolička, že už dole ta trať je měkká, tak jsem si pak na to dal trošku bacha a zvládnul jsem to, myslím, že dobře. Průběžně 4. mezi Čechy po prvním kole figuroval s číslem 17 Jan Zabystřan. Univerzální sportovec, držitel odznaku všestrannosti olympijských vítězů za rok 2013. V letošní sezóně bodoval jak na olympijských hrách mládeže v norském Lillehammeru, tak na juniorském světovém šampionátu v Soči.
Na mistrovství republiky mu sice nevyšlo druhé kolo, ale za Bystřan, věkem ještě mladší junior, byl i se čtvrtým místem mezi dospělými spokojen. Celkově se mi ten závod hodně líbil, za těmi nejlepšíma jsem docela kousek, takže já bych řekl, že super. To druhé kolo bylo trošku horší, protože už byl obměkšlejší sníh, takže se mi nejelo až tak dobře. Ale celkově, jak už jsem řekl, to bylo super, no. Já bych řekl, že to určitě to ten výsledek a to umístění zařadím hodně vysoko. Adam Kocman s jedničkou se ve druhém kole chystal na souboj s Filipem Forejtkem. Oba měli po první jízdě na setinu stejný čas a oba chtěli útočit na medaily. Jenomže účastník 13 závodů světového poháru Adam Kocman druhé kolo nedokončil. Bohužel, prostě dneska to nevyšlo, ale nic se neděje, jdem dál. Na Dřevařský jsem se nechal moc, nebo trošku jsem se nechal zamáčknout, skočil jsem moc daleko a v bráně po tím už jsem hodil vnitřně a už jsem to bohužel nestihl. Po vypadnutí Adama Kocmana měl cestu k medaili přeci jen volnější Filip Forejtek se startovním číslem 3. Třetí místo absolutně a druhé mezi Čechy ve druhé jízdě standardním výkonem udržel. Je to moje první medaile mezi dospělými, takže to je super pocit a jsem maximálně spokojený. První jízdu jsem měl trošku víc na jistotku, protože jsem vůbec nevěděl co a jak a nedělal jsem chyby a v druhé jízdě jsem, když jsem to měl dobře rozjetý, jsem se to fakt snažil prát přímo na brány co nejrychleji. Udělal jsem pár chybek, ale nebyla to v podstatě špatná jízda. Jako poslední startoval vítěz prvního kola, Krištof Krýzl. Největší favorit závodu taktizoval, nechtěl případným výrazným vítězstvím ostatním závodníkům kazit hodnocení FIS bodů, jenže přemýšlení trochu přehnal. V cíli nestačil na Švýcara Tumlera a v absolutním pořadí tak skončil druhý. Nicméně titul republikového šampiona Krýzl získal už po čtvrté. Tak samozřejmě chtěl jsem vyhrát, ale Marko je vlastně můj týmový jako jezdit, že spolu trénujeme a on ty body strašně potřeboval, takže já jsem to měl v hlavě, že teda jako nechci mu moc ujet a chtěl jsem to samozřejmě vyhrát, ale už to bylo jako těžký, že některý brány jsem vypustil a jemu se to povedlo, takže já jim to přeju a myslím si, že to je dobrý pro ty mladý kluky, prostě, že ty čísla hrajou strašně důležitou roli v tom lyžování a jsem měl možnost jim trošku pomoct. V kategorii žen porazila Martina Dubovská druhou Terezu Kmochovou a třetí Veroniku Čamkovou. Mezi muži zvítězil Krištof Krýzl před Filipem Forejtkem a Ondřejem Berntem. Tečkou sobotního programu mistrovství republiky bylo vyhlášení Allianz Českého poháru. Slavnostního večera se v roli hosta a předávající zúčastnila i Šárka Strachová, která mohla hodnotit úspěšnou sezónu, níž hned 5 českých lyžařek bodovalo ve světovém poháru. Je to velmi slušný počet a já doufám, že ještě poroste. Nezmínili jsme vlastně Krištofa Krýzla, který taky měl letos výbornou sezónu. Vlastně myslím, že dosáhl na svoje vůbec nejlepší bodované umístění ve světáku v obřím slalomu, takže určitě taky se hodně zlepšil a doufejme, že tím směrem bude pokračovat dál v té sezóně k mistrovství světa. Šárka Strachová také okomentovala výkon Ester Ledecké, která se v sezóně prosazovala hned od premiérového startu ve světovém poháru. Myslím si, že z ní byli všichni pav, že opravdu hned v prvních závodech se dokázala probojovat do té třicítky, kterou už většinou berou tak jako takové dogma, že body aspoň nějaké získat. A samozřejmě tou prioritou pro ní je snowboard a to lyžování má tak jako plán B, jak vždycky říká. A uvidíme, pokud se mu bude věnovat třeba více, trošku opustí ten snowboard, začne se víc věnovat lyžování, kam až dokáže ten svůj talent, ten svůj potenciál posunout.